Ahoj, pizza, hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Foundation. A máme tady dostavěno zase pár věcí, rozšířeno, drobátko a hlavně nám prší jako medle, jako skonve, tamhle ten slejvák. Takže já jsem to zase trošku rozšiřoval. Postavili jsme nějaký nový budovy, dostavil se dokonce kostel, já jsem nečekal teda s tím kostelem na video, pač jsem tak nějak usoudil, že ono toto trvá dlouho a ono by to ani nevyšlo do toho videa, takže kostel je hotov, ještě jako není úplně pár věcí se tam dá ještě dodělat a oni přijdou další budovy, tyhle ty modulární, který budeme moc stavět, hospoda a tak dále, klášter, ty máme odemknutý, je teda vtipný, že do tohohle kostela se vejde jenom 40 lidí, do tohohle kostelíka se vejde 30 lidí a když oni nejsou zase tak větší vojnic. No, 30, 40 lidí do tohohle kostela. Kolik se vejde do tohohle? Do jádra se vejde 20 a ty věže nemají nic. OK, tak proto. Bychom museli přidat tyhle ty nějaké věci, ty rozšíření. Tam se vejde 5 lidí jenom. Tady 3 lidi. OK. Dobrá. Vitráž tam chci dát, ale já nemám sklo. Nebo mám sklo? Nemám sklo, kde bych vzal sklo? Nemám sklo. Dobrá, sklo bychom museli začít dělat. Jsme lehce v mínusu. Jediný bez přístupu ke komfortu. Tady, co mě zatím teda jako fakt krká, musím říct, že není dobře udělaný, jsou tyhle ty boxíky, který vlastně ukazujou, co jim chybí, protože ne vždy je to přeložený. Jo, nedávno jsem post. Co si post? Dvakrát to tam je, ale pokaždé je to něco jiného. Něco postrádal, ale co postrádal, to už nevíte, protože to prostě nevidíte. Tohle je špatně řešený v rámci té UI, ale celkově za to ty změny jsou samozřejmě k dobrýmu, až na takových pár detailů tady, ale postrádal komfort, jo, což je... So time therefore increase a greater decline in happiness. No, tady nepopisují ani co to je. Tady popisují, co se stane, že jo. Že když mu to nedáme, tak vlastně jejich nálada se bude zhoršovat. No ale co mu mám dát? Už tam nepíšou. Komfort, ale co je komfort? Dům. Zkusíme sledovat tady chvíli, jestli se mu to sní, jestli to nějakým způsobem se zredukuje. A on je nosič, ok. On je nevolník. A on je nevolník. Nebo ne, on je, what? On je trhovec? Aha, je to trhovec. Počkej, a jak to, že je nevolník? Jak se jmenuje? Bodet. No, nově příchozí je nevolník, jo. Já myslím, že nevolník je ten první. Nově příchozí je první, pak je nováček. A... tenhle ten bodet, to bude lepší asi dát podle jména, co? Jména mají taky už se neopakujou, to je fajn. 55, spokojenost, komfort, nedávno si postrádal komfort, ale mě by zajímalo, jestli se někdy zredukuje. Tady je doma, tady bydlí. OK, ale nic mu to... Komfort prostě nejde dolů. Zajímavé. V tomhle vidím jako problém, že máte nedostatek informací o tom ze začátku. Samozřejmě, jakmile na to přijdete a víte, co je komfort a takové věci, tak jako už je to jasný, že? Ale ze začátku to taky blbý. Jinak máme všeho tak nějak dost. To zboží, commonwares, já tady se snažím dělat, ale... tady přiřadíme ještě jednoho člověka asi. Jde to pomalu. Nástroje prkna a železo na to potřebujeme a děláme jako běžný nějaký zboží, spotřební zboží, řekněme. Můžeme dokonce postavit, jsem tady začal stavit, tady se dá stavit jako extra věž. Nevím, k čemu to je dobrý. Jako vím, protože to tam píšou, že to násobí produkci o dva. Ale je zvláštní, že produkční budova má takhle... že má takhle extra ještě nějakou budovu.
A to jsem si všiml, že i u stavitelské dílny je to takhle, tady můžete stavit další věci. A to už bylo, tady extra jako sochařskou dílnu nebo extra dílnu vytráží právě, takže to je možné tady mít. Postavíme tady, tak. Tady jsem dokončil teda to panské, nebo dokončuju to panské sídlo, extra velké panské sídlo. Takže to ještě není, ještě tady bude zeď taková. A tady jsem postavil další kostelík, protože ty lidi neměli přístup ke kostelu, tak můžou jít rovnou z práce do kostela. Zatím teda nám furt stačí obilí, mouka, chleba, to nechápu, ale dobře. Zatím nám všechno tak nějak stačí, kamene jsme měli málo, tak jsem přidal pár lidí do kamene. Mohli bychom udělat, co bychom mohli udělat, je zlatý důl. Ložiska zlatá a mohli bychom tam postavit, je on mimo území, ajajajaj. No co, no tak koupíme další území, hol, co se dá dělat? Peněz máme dost, já jsem dost v plusu, ty mínusy jsou takový jako, že vždycky něco nakoupím. Já nakupuju ryby teda, začal jsem nakupovat 70 ryb, abychom měli aspoň vždycky na skladě, protože je dobrý je mít, aby měli jako rozmanitej, bez přístupu k zboží. Kdo? Ty? Nedávno jsem postrádal zboží. To bylo asi oblečení, že jo? Tohle to je prostě tragický. Ne, luxusní zboží možná, nebo zboží. A tady to je. A, common wares a běžný oděv. Jo, dobrá, no tak my musíme udělat... já mám oděvy, ale mám tady. Tady oděvy prodávají. Já oděvů mám víc. Je zde jeden oděv. Kurňa, bych si měl dávat ty... Tady je druhý oděv a tady prodáváme to zboží, to spotřební zboží. Ale to bude chtít udělat ještě jeden trh tady. To uděláme někde tady třeba, nebo tady někde bude místo, sakra, tady vypadá, že je místo. Jo, to tam bude muset udělat. Aha. Jenže já nemám to zboží, jo. My ho máme málo strašně. Budeme muset zvýšit produkci. No uvidíme, jak pomůže ta věž, ale zatím pojďme dělat ten důl. Tak, sem. Tady dáme takhle jako jaký jeřáb, či co? Nebo co to je? Malý jeřáb. Tady máme velký jeřáb. To tam nemusíme dávat, ale... proč ne? Ono to vypadá hezky, že jo? Tady nějaký vozejk k tomu jeřábu, tak aby byl. Sklad kamenů. Ono to je taková, okej. Ono se to dá napojit na sebe nějak, okej. Ale to nevím, jak to funguje, no nevadí. Tady máme tyhle ty mistrovský fontány a tohle, to musím někde udělat, ale to jsem se ještě nedostal. Nevadí, tak to uděláme, dobrá. Budeme mít zlatý důl a budeme moc dělat zlatý cihly, nebudu moc dělat šperky, protože máme drahokamy a já už si nepamatuju, jak se dostanu k drahokamům. Jsme někde něco jsme objevovali za pomocí našeho milého rychtáře. Je teda úplně masakrózní, že máme... tady jsou... Vymramor! Jo, my budeme moc objevovat další, ale on nemá dosah teďka ten rychtář. Jo, drahokamy budou normálně asi ve skále zase. Tady jsou nějaký jedno, dvě další naleziště, tady další. Potom to člověk tak nějak vizuálně už... rozpozná, ale my se budeme muset rozšířit tam tím směrem. Mohli bychom se rozšířit tady sem taky. To by taky asi šlo. Tohle to mě ale strašně vadí, že to není schopný ta hra dostavit. To už stavím strašně dlouho. A čeká na stavitele. Já tomu dám upřednostnit stavbu. Ten stavitel je tady do prčic. Já mám 9 stavitelů. Mi neříkejte, že všichni jsou zaměstnaní. Všichni jsou zaměstnaní, jo. Stavitelé. Dřív mám takový pocit, šlo filtrovat podle pracovní pozice. Mám takový pocit, že šlo filtrovat... To bylo lepší trošku. Tenhle seznam je dobrý, jako je relativně přehledný. Ale proč tenhle ten je boha jeho... Postrádal zboží zase. Vodu nemá.
Komfort je bydlení asi. Musí odpočívat pod střechou, aby se cítil pohodlně. Jo, takže komfort... Jo, už se mi to zase vrací trošku. Komfort je prostě v podstatě bydlení. Ale není to bydlení vlastně jenom takový jako... jenom, že musí prostě zajít domů a čau. Tady v té hře jde o to, že ten člověk musí pracovat v nějaký rozumný vzdálenosti od svého bydliště. To znamená, pokud on bydlí tady a pracuje tady, no tak je to samozřejmě šílený. Protože než to přejde celý domů, jo, on má jako pracovní dobu, jde, pracuje, jde a jemu nezbývá tolik času doma, aby si užil toho komfortu. Takže proto vzniká ta nespokojenost. No ale voda, to mi neříkejte. Jo, počkej, no ale tady je studna vedle nich, to už je nesmysl toho človíčka jako, sorry. Jdeš kolem jedné studny. No proto, tak. A celkově se mu to zlepšilo? 14%. On postrádá to zboží, to oblečení. Oni potřebují dvoje už zboží aspoň, aby byli spokojení. Dobrá, no takže my musíme navýšit produkci toho spotřebního zboží, ale to je třeba, aby to dodělali. Takže dva prioritně. Oni možná všichni stavaři byli asi zaneprázdnění teďka taky těma barákama, protože já jsem udělal hodně povýšení. A ta povýšení, a nepotřebuju teďka vysílat mise, a ta povýšení sebou nesou nový baráky a vylepšení starých baráků. Vliv. Na co potřebujeme přidat vliv? Tady máme všechno odemknutý, dělník to je komplet. Je trošku škoda, že už v takhle malý vesnici, relativně malý mi přijde, že prostě já třeba rád bych měl... můžeme se podívat i pak někdy na ten můj velký save, můžeme to zkusit teďka klidně i v téhle epizodě. Větší vesnici, ale vy už při takhle relativně malý máte odemknutý všechno, co se týče dělnictva. Co se týče krále, už mám téměř všechno, stačí tady udělat pár baráčků a mám i tohle. A kněžstvo trvá nejdýl, protože to potřebuji udělat klášter pořádnej. A to mi přidá zase bodíky tady do té nádhery, protože potřebuji 100, mám 52 a odemknem by tohle stojo. Ale jo, je to relativně strašně rychle všechno vyzkoumaný, takže to potřebuje taky trošku navýšit ty možnosti tam. No. Dobrá tedy, takže hele, uděláme tady ten trh. Sice já nemám to zboží, který bych se tam dalo prodávat. Dáme ho tady? Proč ne? Se zbožím. Luxusní zboží ještě nemáme, to už musíme taky začít brzo produkovat. Ale kde začneme dělat luxusní zboží? Tady, kde bude dobrý chmel? Já koupím další. By se líbilo i tady docela mít jako... Tady takový údolíčko hezký, rovina, tam by byly dobrý farmy a tak dále. Takže to tam asi prdneme, koupíme nový území. A musíme to ale prvé vykácet asi, co? No jako nemusíme, ale já to rád vykácím. Teoreticky můžu udělat i tady něco už, tak. A budeme potřebovat nový pak skladiště. Tak, my budeme potřebovat... Loveckou chýši ještě nemáme, chmelnice, tak, výborně. Chmelnice hír za kostelem, tak samozřejmě, proč ne? Já se to trošku... seklo, jak se to automaticky ukládalo, dáme to sem, uvidíme. Dobrá. Trh je postaven už víceméně, přiřadíme suroviny, commonware, potřebujeme dělat ten včelí mozk a ty svíčky, to lidi mají rádi, to se jim líbí. Ten důl ještě není postavený. Oni dostavujou to richtářské sídlo, to trvá taky nějakou dobu, ale to trvá strašně už dlouho, to mám tak 2 roky možná už. Tak, povýšení. Povýšíme tady všechny tyhle chudáky. Nezaměstnaný nepovýšíme, ty necháme bejt.
Já zatím moc asi povyšovat lidí nebudu. Protože oni mi pak budou žrát strašně moc věcí. ale zatím produkce jsou v pohodě. Nevidím, že by něco jako docházelo. Železa je málo. Železo strašně žereme. Protože dělám nástrojů spousta. Jo, počkej, tady zbrojíř. To jsem začal dělat zbrojířskou dílnu, ano. Budem dělat meče, protože mě došly už. V podstatě já už mám jenom, když se kouknem na vojáky, tak já už mám jenom dva meče, no tři meče mám, plně vycvičen. Jo, a cvičíme vlastně. Tyhle vlastně jakoby terče, ty panáci, oni nejsou důležitý jenom jako z vizuálního hlediska, oni je využívají i jako pro trénink, že jo. Oni tam s nima cvičejí a trénujou, takže to je taky důležitý. No, tady jsem trošku zlepšil tu pevnost, tady mám nějaký jako tábor nebo kemp, nebo co to je, jak to bylo pojmenovaný. Jak je to pojmenovaný? Malý kemp, tak. Nějaký tady ty stojany na ty zbraně jsem dal, aby to vypadalo jako, že tady opravdu... Všude jsou kopí a halapartny, ale oni jsou vybavený mečema, no tak to je paráda. A ještě ten spodek pak uděláme, ale na to potřebujeme vytvořit vlastně základ jako nový pevnosti, protože to už je moc daleko od tamtý. Oni nemají ten přístup k tomu komfortu. Tyhle hlášky tady by byly dobrý někde jinde víc vizuálně. To tam dost často zapadne. Přibyli mi dva nový vesničané, to je super. A já čekám v podstatě, nečekám, mám, dobrá. Takže to máme, teď mi dejte, já potřebuju, ne kováře, potřebuju slévárnu. Dva, jenže já nemám železnou rudu, protože hoši těžej málo. My nemáme žádnou železnou rudu, že jo? Málo železný rudy máme, oni to hnedka berou. Takže mi postavte další takhle tohle. Výborně. Tak. Tohle se staví. A to nemusíme dávat prioritu, tomuhle dáme prioritu, děkuju. A tohle je dostavený, výborně, takže mi bude produkovat víc zboží. No, víc zboží. Já nemám železo, takže bez železa je to problém. Tady můžete kupovat, ano, tady kupujou jak diví normálně, budeme mít peněz plus 200, to je masakr. Tohle musíme dostavět, protože to je, ano, super, to je pokladnice totiž, ta mi zvedla kapacitu, nebo zvedne kapacitu. Evidentně to musím stejně tak jako zadat. Sídlo výběrčího daní. Tak dáme sídlo výběrčího daní. Tady dáme pokladnici. Počkej, a to je tohle to? Takže mi to nezvedlo kapacitu. Měl zvednout... nevadí. 1650, dobrý. A jedno. Postavíme další panský sídlo. A postavíme tam zeď, asi tuhle tu. Taková větší teda, ale... Tak, on to bude hezky napojený takhle. No, to je krásný. Ale a tady možná, já tady udělám asi to. Jak se to smaže? Počkej, tady vpravo je to pravé tlačítko pro zrušení výběru, pro odstranění nodu výběru, držet se tedy levé tlačítko. Aha, ale to mě, takhle, ok. Super. A tady chci dát tuhle zeď, tak ono to vypadá tak nějak líp. A... Takhle. Ježišmarja, tady jsem to nenapojil úplně. Dobře, tak, no to je krásný. To je panský sídlo tohle z toho. Tady se budou páni. O, to je paráda. Tak jo. To je super a... Staví mi tohle, to už je postavený, super. Horníky můžeme dát. Dobrá, tady máme tohle, ale chybí mi suroviny a tím je železo, protože nemáme ve slevárně syrový železou rudu nemáme, takže můžeme dělat to železo. Potřebuji víc železných dolů normálně, ale to nemáme. Chmelnice postavena, paráda. Tak, nakreslíme pole
A jo, my to musíme vykácet, protože ono tam nejde vlastně to. Ono tam nejde mít pole. To pole je jakoby, že je neúrodný. Takže to musíme udělat takhle. Tohle mi vytěžte taky. A nakreslíme pole zatím. Může být tady takhle. Uvidíme, necháme to takhle, uvidíme, jaký to bude to políčko. Bum, bum, bum. Dáme tam dva lidičky. No, jenže teď tady bude chtít potřeba, tady je sípka, ale jo, to má ještě místo, tak tam by teoreticky mohl být i chmel. Dobrá. A tady v té řadě bychom mohli postavit pivovar a další, tady se dá ještě něco postavit. Co budeme potřebovat pak další typ budovy? Chmelnice a pivovar samozřejmě, a ten potřebuje obilí, chmel, dvě obilí, chmel a vodu. Tím pádem nám klesne produkce obilí zásadně, takže tohle potřebujeme vykácet jako, že docela rychle. To znamená, já si tady postavím ještě jednoho asi lesníka. Děkuju, to je jedna věc, ale druhá věc já udělám ještě, protože oni jsou schopní udržet pouze 50 dřeva u sebe, tak musíte mít taky nějaký skladiště, že jo, kam budou to dřevo nosit. Takže já ho udělám zatím, uděláme ho zde. Vykácíme trochu toho pomocí toho skladiště. Dá se kácet vůbec jako ručně, třeba jakože smazat ty věci? To tady nejde, ne? Smazat, jako buldozer tu není, jak v Cities. Asi ne. Tak, všude samý dřevorubec. Dobrá, to zatím necháme tak. Sklizeň, no bohužel sklizeň teďka žádná není, protože jsme nezaseli. Ale mléka je taky, mléko se nedrží v zásobě, mléko jde rovnou do síráren a máme z nich sír, což je v pohodě. Jeden detail bych ještě vytkl tomu novému uživatelskému prostředí. Je tu super funkce, tu jsme si ukazovali, když máte takhle milion otevřených oken, tak můžete pomocí tohohle tlačítka zavřít, anebo pomocí backspaceu, zavřít všechna okna, což je super věc. Problém je tady tohleto okýnko, vy máte suroviny, dřív jste měli zobrazený, myslím, že všechny suroviny najednou, což bylo relativně nepřehledný, ale docela fajn, je dobrý mít přehled. Teďka si je musíte jako, některý jsou jako oblíbený, asi protože se často používají k různým jako věcem, a pak jsou neoblíbený, to jsou ty méně používaný, jo, těma lidma. A různýma produkčníma řetězcema. To můžete tady plusem a mínusem otevírat a zavírat. Problém je, že když kliknete na ten backspace nebo na tohle tlačítko a zavřete všechna okna, co máte otevřený, tak vám to zavře i tohle. To je zbytečný. To by se mi líbilo, kdyby to zůstalo prostě otevřený. To je jedno, to je takový detail. Tak, my... jo, já produkuju strašně moc těch mečů a těch už nepotřebuju, takže zastavte produkci tady. A tady by bylo fajn, kdyby se zobrazilo nějaká jako značka, abych si pak za týden vzpomněl, že jsem to zastavil, jo? tu produkci, protože teď nevím. Tak, vojáci, pojďme je vyzbrojit. Tak, výborně, máme spoustu nových těch. Hele, to je chmelnice, ty krásno, to je krásný. To je paráda, to je parádička takhle, no. Tak, hoši to vykácej, tak dělejte, postavte to, dejte tam jeden nosič, bude stačit asi, a dejte tam dřevo dvakrát zatím. Protože ono dřevo je i tady, ale to je plný, jo, já nemám... já bych mohl tu budovu v podstatě smazat a tím se zbavit toho dřeva, protože toho dřeva mám tolik, že ho fakt nepotřebuju. Já mám ho nastavený na prodej, já mám nastavený prkna na prodej, všechno. Toho dřeva je strašně moc, vy ho prostě nepotřebujete. By bylo dobrý najít pro to dřevo nějaké jako využití. By bylo dobrý třeba ty ploty dekorační, aby stály ne nástroje, proč stojí nástroje, ale aby stály dřevo, víc dřeva. Proč stojí zrovna, prkna a dřevo třeba, prkna a dřevo. Klidně peníze, to je jedno, ale jo, prkna a dřevo.
Bez přístupu k zboží. Postrádal zboží. No, on postrádá jedno zboží a luxusní zboží. Oni všichni totiž luxusní zboží, což jsou šperky, bylinky, víno, pivo, med a drahokamy. No, pivo začneme dělat. Pivo, na pivo se chystáme, nebojte, pivo bude. Pivo bude. Na to pivo potřebuje i vodu, že jo, tam byla. Ano, takže tady postavíme ještě studnu. Tady třeba. A tady bude takhle pivovar. Tak, tady je sípka. Tam se vleze chmel a postavíme třeba další sípku ještě. To není problém. Sýr zase dochází. Wow. Sýr má divné množství jako produkční, protože ty hodnoty. Mlíko není téměř zásobený, sýr dochází, měl jsem ho na 190, i 200 byla hodnota a teď už je 100, protože ho strašně rychle spotřebovávají. A mám dvě farmy, mám dost kravek, musíme přidat další kravky, nebo kravky, spíš další farmu. A vzhledem tomu, že tam je ten bug, že můžete dávat do nekonečna ty kravky, tak já nevím, jestli to má smysl, anebo ne. Ale myslím si, že spíš ne. Každopádně, tohle video jsem zase přitáhl a ukončíme ho teď hned. Já vám tak děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Foundation a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.